A já jsem se probudil v posteli a já jsem neměl brejle, neměl jsem smart hodinky a neměl jsem telefon. Takže teďka jsem byl najednou úplně v hajzlu, že jo, samozřejmě, jo. A takže teďka jsem prostě jakoby hledal všechno možný. Po nějaký době jsem zjistil, že to leží vedle mě, kam jsem se jakoby nepodíval, že jo. No a takže jsem se to vzal. Řekl jsem si, dobrý, tak já se půjdu dát kafe a půjdu se zahrát Marvel Snap, protože tam je vánoční Conquest. Tak jsem, kámo, zapnul Marvel Snap, protože z vás tady nechápu, to je jedna mobilní karetní hra, jo. Tak jsem zapnul Marvel Snap. Já jsem měl odehraný ten vánoční Conquest. Tak jsem si říkal, to je divný. Tak jsem se podíval do kolekce karet. A tam byla do full upgradenutá ta karta, která z toho vyšla. A měl jsem koupený vánoční bundle. A teďka úplně si říkám, WTF, to se stalo, jakoby kdy tohleto. A já jsem zjistil, že já jsem došel na gauč, já jsem tam asi chvilku byl na telefonu, pak jsem usnul a pak mě moje máma odtáhla do postele. Prostě já jakoby nevím, jakoby co se děje, a to evidentně jakoby hraju hry, ještě asi jakoby líbí, jsem popilej normálně, jsem se znova chlastat, no. Neuvěřitelný. Fakt neuvěřitelný. No a teda hlavně jsem ještě zjistil jakoby jednu věc a to je to, že hele, já teda nevím, jak to čete, jakoby máte vy, jo, ale já jak jsem nabral těch 11 kilo za ten rok, tak já mám nějakou výrazně jakoby větší rezistenci proti alkoholu. Prostě jakoby byla doba, kdy jsem ty vole fakt se dal třeba 2 piva a byl jsem úplně jakoby debolovaný. Teď mi to třeba vůbec nic nedělá, nechápu, no. Pomáhá to? No asi jo, no právě. Ale to je fakt, je to kámo strašný rozdíl, no.